dopoledne, dámy a pánové, opět jsme zde v Mihelíkové. Jednak namalování, které se koná v místnosti za chrámem a je určeno především pro děti. Zdravím z mezi břehů řeky Moravy. Tak už se dá zase dýchat, je to paráda. Dovolte, abychom vás pozvali na náš festival Mezi lesy, který vznikl u příležitosti naší svatby asi před 5 lety. Teď by se měl konat 3. ročník, který bude 4.9.2021, pokud nám to opět korona nepřekazí. A byli bychom rádi, kdybyste přijeli s celými rodinami, vemte klidně děti, babičky, dědečky, a kteří z vás budete chtít přijet dřív a odjet později, tak není problém, abyste si vzali i stany a přespali tady s námi. Tak vás chceme pozvat, milí lidi, naši milí, na ten náš festival. Jaromíre, pojď sem ještě, pojď to taky.